Přátelé, ahoj, já jsem Tomáš Ponior a dnes vám chci představit skutečně obrovský dům, který se nachází v Sazovicích u Zlína. Hledáte prostor na bydlení, které dává smysl a zároveň vám přinese klid a pohodu po náročném dni v práci? Tento rodinný dům v Sazovicích od celkové užitné ploše téměř 300 metrů čtverečních uspokojí skutečně každého z vás. Kromě samotného domu vás okouzlí i pozemek o celkové rozloze 833 metrů čtverečních se vzrostlou a udržovanou zahradou a příjemným venkovním posezením. Navíc s dostatkem parkovacích míst před domem. Suterén je pravým rájem pro relaxaci. Finská sauna, odpočívárna s ochlazovacím bazénkem, kde si dopřejete ty nejlepší chvíle. To vše doplněno garáží, toaletou, technickou místností, sklady a pokojem pro hosty. V prvním patře najdete velmi udržovanou 3+1 s útulným obývákem, s otevřeným krbem a vstupem na zahradu, které vás doslova zvou k rodinnému setkání. Podkroví prošlo nedávnou modernizací a nabízí shodnou dispozici 3+1 s velmi vzdušným obývacím pokojem. Ideální místo pro další generaci nebo pro ty, kdo vyžaduje oddělené bydlení. Obec Sazovice je jednou z nejžádanějších lokalit v regionu a nabízí veškerou občanskou vybavenost. A doslova za rohem máte skvělý sportovní areál na koupališti s vynikající restaurací. Do Otrokovic nebo na D1 se dostanete doslova za pár minut a ve Zlíně jste za čtvrt hodinu. Tento dům v Sazovicích je připraven udělat z vašich snů skutečnost. Pokud vás nabídka zaujala, tak mi klidně zavolejte nebo napište a já se na vás těším na prohlídce.